Yes, I'm Renca. I am your guide through the fascinating jungle, which is called Czech language. And in this video, we will talk about shopping, going to a supermarket. V ledničce už zase nic není. Musím jít na nákup. Co je třeba koupit? Můj nákupní seznam. Sýr. Šunka, červená paprika, okurka, brambory, cibule, mléko, mouka, zelený čaj, chleba, černé olivy, čočka, slanina, bílý jogurt. Půjdu nebo pojedu nakoupit? Radši pojedu autem. Bude to větší nákup. A kam pojedu nakoupit? Nemám moc času. Pojedu do supermarketu. Auto zaparkuju na parkovišti před supermarketem. Jsem v supermarketu. Mám si vzít vozík nebo košík? Chci koupit hodně věcí. Vezmu si vozík. Dávám do vozíku věci ze seznamu. Zelený čaj, mouku, mléko, bílý jogurt, sýr, šunku, slaninu, červenou papriku, okurku, brambory, cibuli, černé olivy a chleba. Něco mi chybí. Na co jsem zapomněla? Už vím, zapomněla jsem koupit čočku. Ještě potřebuju koupit zubní pastu, šampon, gel na praní, bílé víno a čokoládu. Už mám vše, co potřebuji. Jdu k pokladnám. U pokladen jsou dlouhé fronty. Půjdu radši k samoobslužným pokladnám. Pospíchám. Budu platit hotově nebo kartou? V peněžence nemám žádné bankovky. Nemám žádnou hotovost. Musím jít na pokladnu, kde můžu platit kartou. Platím kartou. Pospíchám k autu. Mám málo času. Jedu domů. This story is written in standard Czech. So if you want to learn how we say, for example, the words vozík, mléko, or samoobslužná pokladna. In everyday life, in normal situations, in less formal situations, then check my playlist Learn Common Czech through stories. Skvělé! And now it's time to practice. But before we do so, hit the like button and subscribe so that you don't miss any story in the future again. Done? Okay, so let's practice now. Let's practice together. I will read the story again for you. I will stop after each sentence. You will repeat the sentence after me. Try to imitate my pronunciation and intonation. This method is called shadowing. I know it may sound kind of awkward at first,
But it will pay off a lot, you will see. V ledničce už zase nic není. Musím jít na nákup. Co je třeba koupit? Můj nákupní seznam. Sýr. Šunka. Červená paprika. Okurka. Brambory. Cibule. Mléko. Mouka. Zelený čaj. Chleba. Černé olivy. Čočka. Slanina. Bílý jogurt. Půjdu nebo pojedu nakoupit? Radši pojedu autem. Bude to větší nákup. A kam pojedu nakoupit? Nemám moc času. Pojedu do supermarketu. Auto zaparkuju na parkovišti před supermarketem. Jsem v supermarketu. Mám si vzít vozík nebo košík? Chci koupit hodně věcí. Vezmu si vozík. Dávám do vozíku věci ze seznamu. Zelený čaj. Mouku. Mléko, bílý jogurt, sýr, šunku, slaninu, červenou papriku, okurku, brambory, cibuli, černé olivy a chleba. Něco mi chybí. Na co jsem zapomněla? Už vím. Zapomněla jsem koupit čočku. Ještě potřebuju koupit zubní pastu, šampon, gel na praní, bílé víno a čokoládu. Už mám vše, co potřebuji. Jdu k pokladnám. U pokladen jsou dlouhé fronty. Půjdu radši k samoobslužným pokladnám. Pospíchám. Budu platit hotově nebo kartou? V peněžence nemám žádné bankovky. Nemám žádnou hotovost. Musím jít na pokladnu, kde můžu platit kartou. Platím kartou. Pospíchám k autu. Mám málo času.
Jedu domů. So that's the end of the story. I hope you have found that helpful. And if you want to practice Czech with me, you can join my group courses. You will find more info on my web, czechme.com.